lidi, dneska si spolu uděláme svačinu do školy. Ádě, pojď pozdravit rovnou. Čau lidi, doufám, že se máte dobře. V minulém videu jsem prostě pro Áďu udělala kakao. Což je pořád mám, to kakao. Jo. A rovnou si jdeme udělat svačinu. Má takovouhle hezkou krabičku. Takže si ji otevřeme, vždycky si tady necháváme pitlík. A já už asi 2 hodiny hraju Rivals. Jo. A my si jdeme vymyslet, co si uděláme. Jo, mám nápad. My tady máme hodně rohlíků. A něco napadlo. Áďo. Jak to otevři? Já v každém díle potřebuju Áďovu pomoc. To prostě roztrhně. Taky prostě... Co to roztrhnu? Co? Mandarinku, myslíte, že bude dobrá z lednice? Mě jen tak napadlo jí tak dát. Možná bude dobrá. Ochutnám ji. Máš jako boost, break a jedeš vlastně A tady rohlík? Jsem dobu, potom to všechno. Já jsem zahrála i s Dominikem, myslím. To máš zase taky autíčko, můžeš dát boost nebo brzdit a jedeš tam po takový prostě bílý cestě dolů od toho slajdu. Víš? Je těžký vyříznout. No ale ono je prostě extrémně dlouhý, já jsem to právě dokončil. Přísám na svůj život. Takhle? Jsem to dokončil. Vlastně si to nakrájíte na kolečka a své to bude mít. Takže lidi, mám to. Takže si to takhle nakrájíte na kolečka. Já jich mám jenom trošku. A ozvu se vám, až si seberu ještě ty věci. Tak už jsem si vzala všechny potřebné věci, což je jenom Herkules, že to... Si dáme jeden. Počkejte, To jsou 3. co jenom. Tak si to taky nakrájíme. Jdeme na to. Teď si vlastně krájíme Herkules. Tímhle ne? Niky. Ne, to jde. Tímhle. To jde. Ne, to není nebezpečný. Není. Tohle jde. A Je jenom ten. ty taky ne. Já mám kartu. Ne. Domčou mi, ale nejhůř. Teď se řízl při krájení rohlíku. No ale teď ne. Teda, to jsem řezala sama. Ty rohlíky. Ne, tak mi to neřezal Domčanel. Jiným nožem. Protože to nešlo, to je měkký. Ten rohlík. Potřebujete nejlíp křupavý rohlíček. Pravda. Ne, tam je to nás. Tím budu mít takhle plátky. Já jsem se lekla. Možná to ještě udělám na čtverečky. Já nevím, proč si to dělám takhle, ale prostě moje kamarádky to milují tady ten salám. A já se s nimi vždycky podělím. Ještě jeden Herkules potom. Tam je. Tady Jdeme, prosím. další a tam je potom ještě další. Potom. Nějaký nakrájem, takhle. A nějaký tam dám celý, jako třeba tady máme jeden. Celý. No, jsou dobrý. Já ho maliky ráda. A podívám se s kamarádem. Rozmí. To rozšířu. Si jeden vezmu zase. Super, tak já si vezmu třeba 10. Lidíška jsem si dělala srandu, nevím, kolik se jich vezmu. 1, 2 mám. Adio. Jako půjdu do lednice. 3. A lidi. A někdo si to tam něco přihlašoval a víte, co napsal, že? 4. Lednice. Ono je lednice. Místo člověk. Nikdo je lednice. No. Já je asi taky nakrájím. To jde víc, když jich tam je víc na sobě. Jo, já se je taky nakrájím, to bude takový hezký.
mám skoro hotovou svačinu. Mimochodem, tady ten salám, prostě Herkules, je jakoby mega slaný. Nejslanej. Jakoby, nevím jak to popsat. Jako je divnej. Ale mega dobrý. Takový jako masnej a... Hodně mastný. No, hodně masnej, ale že nějaký jako úplně, no, zkus toho ochutnat, taky jako to nebudete moc vysvětlit, jako to nejde prostě vysvětlit. Je takový jako, no, nejde to vysvětlit. Moje kamarádky mi to budou úplně žrát. No ale já se s nima ráda podělím. A mimochodem, nemyslete si, že moje holky ode mě, teda moje kamarádky, ode mě chtějí jenom svačinu. Já se o nich taky beru. Tak, mám ve svačinovém boxíku Herkules, vypadá to divně. Ale tak, na co jsem myslela. A rohlík. Takže mám svačinku. Nesnáším vždycky, když je tam máslo, takže proto tam nemám másla. No. A stejně jako bych ho tam dala. A to má svačinka. Hej. Náda. Vyhodit. Tak a za to si vezmu ještě jeden Herkules. Já si taky chci jeden vzít. Takhle si ho složíte. Aha. Já to jdu takhle po kouskách. Občas tak to veprstřed. Když sníš jenom to veprstřed. Takový to divný. Studený jako nevím. Jo, a ta mandarinka, tu si tam asi nevemu. Takže taky vrátit. Mandarinka. Chceš? Jo. Hazi. 3, 2, 1. Ještě si tady není máma. Měkká. V lednici ty demente. Omlouvám se, fakt moc se omlouvám. Všichni, jo? Hlavně YouTube nedávej ban, jo. Mickey Lebron. A nechce. Víte, že mléko je na takovém tom stupínku, jak je to zdraví, na C-čku. Není moc dobrý. Tak, začnou zapřít začínavé. Mám to. Super ráda. Mám to svačinu. A jestli mi to ve škole budeš papat, tak tě, no, pomazlím. Ale nepapej mi to. Jenom holky mi to můžou papat. No, to bude tak dobrý. Možná bych si tam měla dát víc toho rohlíku. Jako takhle to totiž bude jako lepší. Mně to tak bude chutnat víc. Možná bych z toho mohla udělat koblihy. Jakoby, že bych vyřízla ten prostředek a byla by to kobliha. Ne, to ne. Ale přidat tam trochu rohlíku asi. Jeden celý rohlík. Asi ne. Ne. Vy si samozřejmě bude další tip na svačinku, protože uděláme Áďu svačinku. Áďu si slanou nebo sladkou. Ahoj lidi, vzala jsem si Áďu krabičku, jsem zpátky a jdeme udělat i Áďovu svačinu. On chtěl
slanou a už mě něco napadlo. Já jsem chtěla tak nějak jako taky slanou, takže mám. Ale abychom neukazovali dvakrát to stejný, tak mu uděláme jenom. Takže to si vezmeme svačinový boxík a první, co uděláme, je, že si vezmeme strašidýlka. Počkej na mě, já si dojím. A máš tady free věci, máte na mazení Robuxu. Dáme nějaký strašidýlka sem. Tak a teď už, abychom přišli na to, jako, co nám dělá máma ke svačině, tak Áďovi rejzerku ne, možná rohlík, nevím, co mu děláme. Nevím, s čipsem nevystačí se s tímhle. Slaný. Podívám se. Mám slaný. Ale tomu samozřejmě bude nějaký pečivo, jenom nevím jaký. Tak dáme jakoby takhle. Je to slaný, no, tašenka. Ať už ti dám svačinu, nekoušej se, jo? Potom ti to ukážu. Máme. A teď uděláme už ven, co? Takhle. A vezmeme si tady. Zase doufám, že mi to půjde. Ne, tak to nejde. Jaký si drobníček. Hlavně opatrně, Niky. Jsi to rozřízla úplně rychle, když jsem trošku zatlačila. Fakt jenom trošku. Tak. Áďa má svačinku hotovou. Tak. A zatím ahoj.